Ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Jelikož nám mistrovství světa už klepe na dveře, tak se dneska podíváme na další FIFA 23 experiment a zjistíme, kdo by letošní mistrovství světa měl vyhrát. Založíme teda nový custom turnaj. Nastavíme tady stejný systém, jako je na mistrovství světa, to jest skupiny a následně vyřazovací část. 32 týmů sedí, tak hezky si to pojmenujeme, no a můžeme doplnit týmy. Bohužel se v téhle FIFA nenachází všech 32 týmů, které na mistrovství světa letos postoupily, takže teď sem vložím jenom ty týmy, které ve FIFA jsou. Můžeme si teď teda projít, které týmy se z letošního mistrovství světa ve FIFA nachází. Je to teda Argentina, Austrálie, Belgie, Brazílie, Kanada, Chorvatsko, Dánsko, Anglie, Francie, Německo, Ghana, Mexiko, Maroko, Nizozemsko, Polsko, Portugalsko, samozřejmě pořadatel Katar, Španělsko, USA a Wales. To je celkem 20 týmů, no a máme tady bohužel 12 volných míst. Tyhle volná místa zaplníme týmy, které sice ve FIFA jsou, ale na mistrovství světa se nedostali. Každopádně chtěl jsem v tom udělat aspoň nějaký systém. Jedno volné místo například doplníme Novým Zélandem, který se na mistrovství světa nedostal na úkor Kostariky, se kterou prohrál v baráži 1-0. Ale jelikož právě Kostarika se ve FIFA nenachází, no tak tam takhle doplníme Nový Zéland. Všechna zbývající místa jsou teda zaplněná. Označil jsem si tady, že budu hrát za každý ten jednotlivý tým, protože v případě, že v tomhletom turnaji ovládáte jeden tým a ten vypadne třeba ve čtvrtfinále, no tak pak už se nedozvíte, kdo to celkově vyhrál. Takže to se mi díky tomuhle nestane, no a my si teď můžeme projít jednotlivé skupiny. Ve skupině A chybí dva týmy, správně tady je Nizozemsko a Katar, chybí ale Ekvádor a Senegal, místo kterých jsem tady dal Norsko a Skotsko. Jel jsem nějakou, řekněme, vyřazovací metodou, jelikož jsem těch 12 týmů, co chybí, musel nějak doplnit, no a k dispozici jsem měl jenom 15 dalších týmů. Reálně jediný důvod, proč je tady Norsko místo Ekvádoru, je ten, že obě dvě země mají na vlajce červenou a modrou. Skotsko jsem tady dal z toho důvodu, že v kvalifikaci skončili na druhém místě a šli tím pádem aspoň do baráže, a dal jsem je místo Senegalu z toho důvodu, že obě dvě země začínají na S. Ve skupině B nám sedí Anglie, USA a Wales. Chybí tady Irán, který jsem nahradil Maďarskem. Maďarsku se sice kvalifikace na mistrovství světa opravdu nevydařila, skončila ve skupině až na čtvrtém místě, byť to tam měla jako na třetí místo těsné. Ale opět rozhodoval jsem se podle toho, že Maďarsko i Irán mají na vlajkách celkem podobné barvy. Ve skupině C nám sedí Polsko, Argentina i Mexiko, chybí nám tady Saúdská Arábie, doplnil jsem tady tím pádem Irsko, opět Saúdská Arábie i Irsko mají na vlajkách zelenou a bílou. Ve skupině D je Francie, Dánsko a Austrálie, s tím, že nám tady chybí Tunisko, které jsem doplnil Rakouskem. Rakousko jsem doplnil z toho důvodu, že sice byli ve skupině až čtvrtí, ale do té baráže se dostali a opět mají podobné barvy na vlajce jako Tunisko, červenou a bílou. Ve skupině E, stejně jako ve skupině A, chybí dva týmy. Správně tady je Německo a Španělsko, ale chybí Kostarika a Japonsko. Proč jsem tady dal Nový Zéland místo Kostariky, jsem už říkal. Hráli spolu baráž, Kostarika vyhrála 1-0, tudíž kdyby Nový Zéland vyhrál, tak by se sem dostal. A Čínu místo Japonska jsem tady dal jenom z jednoho důvodu, a to proto, že to jsou obě dvě asijské země. Jelikož těch 12 zbývajících míst zaplnilo 10 týmů z Evropy, tak jsem chtěl, ať tady má aspoň ta Asie to zastoupení vlastně maximální. Skupina F je jediná, která přesně sedí. Je tady Chorvatsko, Belgie, Kanada a Maroko, přesně tak, jak to je i v reálu. Naopak ve skupině G bohužel sedí pouze Brazílie a jsou tady 3 náhradní týmy. Místo Švýcarska jsem dal Itálii, která v kvalifikaci byla druhá ve skupině právě za Švýcarskem. Srbsko jsem nahradil Švédskem, nejenom že mají na začátku oba dva S, respektive Š, ale Švédsko si taktéž zahrálo baráž, stejně jako Itálie skončili druzí ve skupině. No a Kamerun nahradilo Rumunsko, to se sice do baráže nedostalo, skončili třetí ve skupině, ale aspoň taky mají horizontální pruhy na vlajce. Poslední skupina H, tady nám sedí dva týmy, a to Portugalsko a Ghana. Chybí Uruguay, místo které jsem tady dal Ukrajinu. Opět důvod ten, že mají aspoň stejné začáteční písmeno, podobné barvy na vlajce, no a Ukrajina skončila druhá v kvalifikaci a tu baráž hrála, takže snažil jsem se doplnit týmy, které si aspoň minimálně tu baráž zahrály. A to je případ i Česka, které nahradilo Jižní Koreu. Česko skončilo v kvalifikaci třetí, taktéž jsme aspoň tu baráž hráli, no a máme podobné barvy na vlajce, a to modrou, červenou a bílou. Odsimulujeme si teda základní část, no a podíváme se, které týmy postoupily ze skupiny.
Ve skupině A z prvního místa postupuje Nizozemsko, na druhém místě skončilo Skotsko, lomeno Senegal. Nizozemsko jako jediný tým dokázalo v této skupině vyhrát, a to rovnou dvakrát. Jinak se tady udály 4 remízy 1-1. Tady ten boj o druhé postupové místo byl velmi těsný, no a Skotsku, respektive Senegalu, pomohlo to, že s Nizozemskem neprohráli. To jim zajistilo postup do vyřazovací fáze. Po dvou bodech získalo Norsko, lomeno Ekvádor, no a poslední skončil Katar, byť měl taktéž 2 body a skóre 2-3. Myslím si ale, že kdyby Katar takovéhle výsledky uhrál i v reálu, že by se vůbec nezlobili. Skupinu B ovládla Anglie, no a na druhém místě skončilo Maďarsko, které je tady místo Iránu. Totálně propadlo USA, to nezískalo ani bod. No a Wales hrál v posledním zápase s Maďarskem lomeno Iránem o důležité 3 body. Wales ten zápas prohrál 1-2, no a z toho důvodu nepostoupili. Toto je hodně zajímavá skupina. Ze skupiny C postupuje Argentina a Polsko. Tady bych řekl, že to je asi dle očekávání. Irsko, které nahradilo Saudskou Arábii, získalo 3 body, stejně tak Mexiko. To ale na postup nestačilo. Ve skupině D máme první 100% tým, Francie vyhrála všechny 3 zápasy, no a postupuje tak celkem jednoznačně z prvního místa. Druhým postupujícím je Dánsko, taktéž si myslím, že by to takhle mohlo skončit v reálu. Rakousko, které nahradilo Tunisko, uhrálo 3 body, no a poslední Austrálie s bodem. V skupině E dominovalo Německo, které stejně jako Francie vyhrálo všechny 3 zápasy. Z druhého místa postupuje Španělsko, ale opravdu jenom tak. Problémy tady dělala Čína a Nový Zéland, což jsou nahrazené týmy místo Japonska a Kostariky. Španělé to nakonec ukopali, ale nemuselo to pro ně dopadnout úplně dobře. Každopádně myslím si, že takhle by ta skupina v reálu taky mohla skončit. Ve skupině F, která je kompletně stejná jako v realitě, postoupilo Maroko na úkol Chorvatu. Belgie skupinu projelo se 3 výhrama, ale Maroko sice na úvod prohráli s Belgií, ale pak právě porazili Chorvaty, no a bod s Kanadou jim v závěrečném zápase stačil. Chorvati si vyšlápli jenom na úvod na Kanadu, ale pak 2 prohry právě s Marokem a s Belgií a Chorvatsko nepostupuje. Jako pokud by to takhle doopravdy skončilo, tak to by bylo pro Chorvatsko hodně velké zklamání. Velice vyrovnaná skupina G, tady nám sedí pouze Brazílie, ta nakonec postoupila z druhého místa, ale měla to taktéž nahnuté. Na prvním místě skončila Itálie, která tady nahrazuje Švýcarsko, získala 6 bodů. Na třetím místě Švédsko lomeno Srbsko, pouze o skóre nepostoupili z Brazílii. Vzájemný zápas remíza 1-1, no a Brazílie skóre 3-3, Švédsko horší 3-5. Na posledním místě Rumunsko lomeno Kamerun, získali jenom 3 body za 1 výhru, ale byla to výhra nad první Itálií lomeno Švýcarskem. Myslím si, že v reálu ta skupina klidně může být takhle vyrovnaná. Na druhou stranu myslím si, že ty týmy, co postoupili, tak sedí, a to Brazílie a Itálie, respektive Švýcarsko. Poslední skupina H, ta byla taktéž velmi vyrovnaná, z prvního místa nakonec postupuje Portugalsko, no a na druhém místě skončilo Česko, které tady zastupuje Jižní Koreu. Uhráli 4 body a o skóre postoupili před Ghanou. Poslední skončila Ukrajina lomeno Uruguay a Česko lomeno Jižní Korea postupuje hlavně díky tomu, že porazili Portugalsko 2-1. To byly důležité 3 body, které v tomhletom postupu sehrály velkou roli. Skupiny bychom teda měli hotové, no a my se teď můžeme vrhnout na simulaci osmifinále. V osmifinále uspěla Anglie nad Marokem 2-0, Francie vyřadila Česko lomeno Jižní Koreu 2-1, Portugalsko uspělo 3-0 nad Dánskem, Itálie lomeno Švýcarsko vyřadila 2-1 Španělsko. Myslím si, že to jsou klidně reálné výsledky, jak by to mohlo dopadnout. Německo nemělo žádný problém se Skotskem lomeno Senegalem, vyhráli 4-0. Už v osmi finále jsme měli velký zápas v podobě Argentiny versus Brazílie. No a Argentina to zvládla 4-1. Wow, velmi jednoznačná výhra pro Argentinu. No a jediný tým, který skončil na prvním místě a nepostoupil, tak to je Nizozemsko, které padlo s Polskem 1-2. Poslední dvojici tady máme Belgie a Maďarsko lomeno Irán. Belgie tenhle zápas zvládla 3-0 bez problému. Ve čtvrtfinále už se tak nachází pouze jeden náhradní tým, a to je Itálie, která je tady místo Švýcarska. By byla sranda, kdyby to právě ta Itálie vyhrála, no. Ale tak mohli bychom to brát, že by to bylo jakože Švýcarsko. Čtvrtfinále dopadlo následujícím způsobem. Anglie se utkala s Francií, po 90 minutách hráli 0-0, zápas došel až na penalty, kde Francie uspěla 4-3, Anglie tak opět penalty nezvládla. Portugalsko vypadává, Itálie lomeno Švýcarsko vyhrává 2-0 a postupuje tak do semifinále. Německo poráží Argentinu 2-1,
Ani Lionel Messi, ani Cristiano Ronaldo teda podle FIFA mistrovství světa nevyhrajou. Poslední čtvrtfinálová dvojice je Polsko a Belgie, z postupu se raduje Belgie díky výhře 1-0. Jdeme teda na odsimulování semifinále a uvidíme, které dva týmy postoupí a utkají se ve finále o to celkové vítězství. Francie porazila 2-1 Itálii / Švýcarsko. Francie teda může své vítězství z roku 2018 obhájit. Itálie / Švýcarsko došly daleko, myslím si, že kdyby Švýcarové došli do semifinále, že to je pro ně velký úspěch. No a ve finále se s Francií utká Německo, které vyřadilo 2-0 Belgii. Belgie by si tím pádem zopakovala boj o bronz, tentokrát se Švýcarskem. No a ve finále se nám utká Francie a Německo. Německo jakožto vítěz mistrovství světa 2014, Francie jakožto vítěz mistrovství světa 2018, který z nich uspěje letos? Bude stále na trůnu Francie, nebo se na něj vrátí Německo? Finálový zápas si odsimulujeme tímhle způsobem. Uvidíme tím pádem, jak se ten zápas vyvíjel a kdo vstřelil ve finále góly, pokud nějaké padnou. Finále mistrovství světa 2022, Francie-Německo. 8. minuta, Benzema proměnil penaltu, Francie vede 1-0. Francie si asi udrží poločasové vedení. Griezmann zvyšuje na 2-0, ale Kimpembe dostává červenou a Německo hraje přesilovku. Červenou dostal i Schlotterbeck za Německo, ale Reus snižuje na 2-1. Udrží Francie těsné vedení? Je tu konec, Francie vítězí 2-1 ve finále mistrovství světa 2022. Po dvou gólech Benzemy a Griezmana za Německo snižoval pouze Reus. Francie tím pádem titul mistra světa obhájila. Nejlepším hráčem turnaje byl vyhlášen Kylian Mbappé. Vzhledem k tomu, že zaznamenal 5 branek a 1 asistenci, myslím si, že zaslouženě. Sice se neprosadil ve finále, ale byl ústřední postavou toho, že se Francie do toho finále dostala. To by bylo z dnešního videa vše. Díky tomuhle experimentu jsme zjistili, že by ve finále měla Francie porazit Německo 2-1. Uvidíme, zda se to tak stane. Pokud se vám dnešní video líbilo, dejte like, zanechejte nějaký komentář, no a budu moc rád, když se přihlásíte k odběru. Zatím se mějte a čau.